Počínaje únorem 2020 mají zápisy z jednání bankovní rady týkající se měnově politických otázek novou podobu. Nově se čtenáři dozví, jaké konkrétní argumenty používali při diskusi o nastavení úrokových sazeb jednotliví členové bankovní rady. Tomáši, jaké důvody vedly bankovní radu ke zveřejnění těchto tzv. Jmenovitých argumentů? Ty důvody byly v zásadě dva. Prvním z nich je posílit už tak velkou transparenci naší měnové politiky tím, že vlastně plastičtěji veřejnosti popíšeme, jaké argumenty používali v debatě jednotliví členové bankovní rady. A ten druhý argument je, že s uvedením konkrétních jmen ten text bude čtivější, srozumitelnější pro běžného čtenáře, než když jsme používali takové nic neříkající formulace typu zazněl názor nebo jeden člen bankovní rady argumentoval, že. Proč je pro Českou národní banku zvyšování transparentnosti důležité? Transparence měnové politiky je obecně trend, kterým se centrální bankovnictví ubírá v posledních 2 dekádách. Otevřenější komunikace jednak do jisté míry vyvažuje to, že centrální banky jsou na politicích nezávislé instituce a mluví se tady o jistém demokratickém deficitu, a za druhé tím, že centrální banka vysvětluje svůj pohled na ekonomiku, tak vlastně zároveň ukotvuje očekávání lidí ohledně budoucnosti a tím si sama pomáhá v dosahování svých měnově politických cílů. Dá se tedy říct, že ty attributed minutes, jak se právě těmto zápisům z jednání bankovní rady s použitím jmenovatých argumentů říká, jsou dnes už běžnou součástí centrálního bankovnictví? To rozhodně nejsou. Ostatně běžnou praxí úplně není ani zveřejňování jmenovitých hlasů o úrokových sazbách, což je praxe, kterou my máme už od roku 2008, takže my se teď vlastně v tom pelotonu transparentnosti v tomhle posouváme ještě o kus více do úniku před ostatní centrální banky, ale samozřejmě jsou i takové, u kterých ty jmenovité argumenty jsou zveřejňovány. Jako příklad bych uvedl švédskou Riksbank. Můžeš aspoň trochu poodkrýt, jak probíhala diskuse v rámci bankovní rady o tom, zda takovéto jmenovité argumenty zveřejňovat či ne? Ta debata v minulosti probíhala několikrát a dá se říct, že k tomuto kroku se bankovní rada neodhodlala na první dobrou, ale až po několika kolech diskuse. Z mého pohledu je to celkem logické, protože, jak jsem zmiňoval, není to věc, která by ve světě byla běžná. Zvažovali jsme různá pro a proti, ale nakonec skutečně převážil ten názor, že to je rozumný krok k dalšímu posílení naší komunikační otevřenosti. Jak se teď ta nová podoba záznamu z jednání bankovní rady vlastně liší od protokolů, které se i nadále zveřejňují po 6 letech a jsou výrazně delší? Je to skutečně podstatně kratší dokument. Ten veřejný záznam, který zveřejňujeme 8 dní po jednání, má zhruba 3 stránky, potom ten detailní protokol 25 až 30 strán. Ten zveřejňujeme s odstupem 6 let. Dá se zjednodušeně říct, že ten veřejný záznam je určité shrnutí té debaty, zhutnělá forma, zatímco ten interní protokol je pak skutečně velice detailní, téměř doslovný zápis celé debaty. Tomáši, děkuji za rozhovor. Já také děkuji.